Jsi dobrý? Čau, já jsem Tobiáš, režisér pro tady ten tým. Základem nejlepšího bajkového videa je mít skvělýho jezdce, úžasnou kameru a střih a nejdůležitější ze všeho je substrát. Další důležitý prvek je kontrast. Tím myslím záběry na široký objektiv, záběry na teleobjektiv, rychlý prostřihy a slow motion. A to vše završuje mužný hluboký voice-over, doplněný náhodnými záběry na stromy, listy, šumící potok a nějaký to ježdění. Desátej záběr, co to děláme, jenom protože jsem jich chtěl vypít 10. Z nějakého důvodu se mi tady to nikdy nepovede, tenhle záběr. Já ho vždycky musím dělat znova a znova. Vlastně není úplně špatný být herec. Ty pičo.